No. Tak koukám, že mé snahy tady nebyly ani zaznamenány. Když se mi konečně podařilo vyhrát, tak jedno. Aim high, aim true. No nic, tak jenom jsem vyhrála, teď se teda tady pokouším o křidílka. S tím, že jsem se teda byla jí pokoušet zase o bose a opět mi to nepomohlo se, respektive zase jsem to celý prostě jako by udělala v pohodě a jakmile se boss zvedl, tak byla všemu konec prostě, takže já tam mám problém s penězma, já musím nějakým způsobem prostě to vymyslet. Jak bychom to jinak tam udělali. A proto jsem se vydala znovu do těchto těch čistek aspoň. A celá drze, tady nic nenahrálo. Konečně nějaký úspěch a teď se mi určitě zase nahraje to, jak mi to tady nepůjde. No vidíte to, ne? Já jsem teď z toho tak úplně zaskočená, že tenhle ten si udělal level a já jsem ho ani nenavýšila ty jeho schopnosti. Smek pomalej. Zatím furt jenom první ze šesti. Ej, já mám totiž běžnou tady, takže tady je mi jasná další běžička. A už aby tam byla. Light my fire. Teprve teď bude druhá. To jsem teda celá happy. Já se budu muset 100% dát ještě jenom jednu další. Tak. Tak. Dohoj se, tak šlape na to. Ach jo, mi štěstí, že je to taky vtipný. Tak, to tady trošku taky zabavit. Aspoň něco. Co bychom tak vylepšili. Dělá to všechno a i hned. A tak to řekne. Tohle v pohodě. Tohle by teď snad mělo, ale já to nebudu dořekávat vůbec, jsem to tady teď už... Mám to všechno strašně na hraně, takže nebudu říkat, jak to tady dobře držíme, že? Jak to je tady asi prudovaný. Tady potřebuji... Tak, hrdina je kde? Někde? Přibližně tady. No, ty by asi taky smysly trošku, aby něco vydrželi. Tak, teď se to tady trošku... Aspoň doufám. Splidnilo. Hellhouse hraje. Ja, ty jdeš kam? Je mi to jedno, nepůjdeš nikam. Tak, taky 120 ještě. Jen co někdo umře.
My aim is flawless. Tak. Are you not entertained? Tady to docela pěkně. Musím předat tohle tyto. A to je právě ten stejný problém. Drahně to jako prasátko. Já tam budu muset ještě v těch vylepšeních se podívat, jestli tam není nějaký... nějaká trošku pomoc. Zlevňující. No, aby to by eventuálně... Když to bylo... Light my fire. No, tohle by se mi tady nevěděl. Strength and honor! Nepáčí, nepáčí. To je hrozně, jak oni se vždycky obrní. Tak a teď mi řekni, kam já to mám. Asi spíš sem, protože tohle to tady já podláčej. Stopte to. Tyhle taky, ale. Jako mají zvučit pytle. Jaj. Chuchu, šlápni do toho. Šlápni do toho, ty seš tak pomalý. Tady ti nikdo nepomůže. A teď už je to stejně asi. Dobrý, jednoho jsme tady ještě chytili. Dobře, ten tam užel, to je super. Jenom, ale kolik má? 121. Jo. Man flesh, fight fire with fire. Brawl beats brawl. Are you not entertained? Tady, ty jsi tak strašně pomalej, to je hrůza. Man flesh. Jo, jde majda. Hezké. Musíme to hodit sem. Ač neradí. Chce se taky na nás podívat. Tyjo. Čtvrtá. Teď to zase všechno hodlá jít spolu. Je rozhodně milé, když to tady nemám povylepšované. Jistě padl, nemám asi úplně jako šanci si v dohledné době viděla. Snad se mám aspoň něco nabije, tak to asi úplně ne. Nejde, přátelé, snažím. Nejde. Nebočky, já jsem chtěla. Mám já něco, já právě nemám ani body na to. Nemá body. Nemá nic. Tak ještě aspoň jeden tenhle ten. Strength and honor. Aim high, aim true. Ať aspoň něco zvládnu. My aim is flawless. The night is dark. Nejde. Aim high, aim true.
Mám pak už vždycky radši ten Iron, protože ten už je prostě daný, že to, co mi tady nabízejí, že to tím mít musí. Žádná. Ještě tam u toho je to všechno otevřený a člověk neví. Člověk neví. Teď na to koukám, já jsem si to tady neudělal úplně na to. No nic, postavím, co se dá. Bez tak jako jinak to ani nejde, že? Ještě tamhle drbají zlíkové, to je ještě furt dobrý. Horší budu, až polezou tyhle. 120. Nestůj, pracuji. Ani nevím, jestli tady je nějaké omezení to vylepšovací nebo na ně. Ale je to teď asi tak v celku, jakože jedno. Nepřetejkám penězma, že bych jako si mohla dovolovat vylepšovat všechno, co vidím. Čuky, nebo? Tak, 190, 120. Tohle bychom se snad mohli konečně trošku. No baštití. A je, už je to tady. Kdyby oni asi tak půjdou, to je asi v celku jedno, není? Tak. Já tyhle ty odstřelovače aspoň. Strength and honor. Man flesh. A to je právě to super, když tady člověk na to nemá. To. Pohaní. Tak, nezabitej. Taky fajn. Počkej, já jsem chtěla tyhle ty ohníváky tam dát. Na tvrdku, jako. Kdyby aspoň člověk viděl, že už jako nic dalšího se nechystá. A on se chystá. Tak se zatím aspoň teda připravit. A ještě podkopávači do toho. Jo. No, tak aspoň, že mám nabito, když nic jiného. No, ale budu se to muset hned. Což asi jo, veď?
pak to tady vlastními těly uchráníme. Zatím jo. No, tedy. Bylo vše mikon. My aim is flawless. Man flesh. Brawl beats brawl. Tady taky letím. Na to, že jsou tady skoro nahladní, tak to už je. Asi to máme rád, kdysi. Are you not entertained? Thanks and honor. Tady to zase. Man flesh. Pušníky zabít. Zatím nějaká lepší fáze. Nebudu moc křičet. Strength and honor. Man flesh. Brawl beats brawl. To oni na mě určitě ještě chystají nějaký. Tady ještě určitě někdo poleze. To by bylo moc lehké a jednoduché. A vypadalo by to, že mě mají rádi. Strength and honor. Tohle by se tady rozhodně uživilo, když by měl extra škody. Ne, tohle ty opraváře nechci. Extra škody zde. Já to chci ale poslat na tohohletoho. Nepotřebujeme, abys nám to tady ještě opravoval. Díky. Tak a já už budu muset na druhou stranu. Volám tě. No. Man flesh. Aspoň jak jsou na sobě. To je 100% škoda navíc. To se věc dá. Ne, oni mi toto zde pokazují. Teď tady máme 100%. Nemám. Kurec. O kurec. Jaj. Nechali ho proběhnout. Vidíte to sami. Snažím. A nejde. Tak ještě poslední pokus. To pak nemá cenu takovýhle videa ani dělat. Man flesh. Právě. Zkusím teda. Here comes the pain for the Dark Lord. Zkusím teda tady. Brawl beats brawl. Zase se zaměřit na ten oheň. A na tu ty. By taky teda mohly být použitelný. Are you not entertained?
Je, a já si tady zrovna tak jako koukám, hele, jak to pěkně žvejkají a úplně myslím na něco jiného a pak je, to oni žvejkají mě. To žvejkají pěkně, no. To se musí nechat. Opěkně se, tady máte podporu. Podporu tady zle. Takový na tyhle. Tady musíme tak. Teď nevím čisto, který tady jsou tyhle ty. My god. Koukám skončit dřív, než jsem ve flavě. My fire. Man flesh. Jdeš někam doběhneš, to je morál. Are you not entertained? Bych ráda jsem za tom trošku posílila. Kdyby to ano. Fight fire with fire. Strength and honor. Tak, tohle zatím nejsou žádné specialisti. Man flesh. Brawl beats brawl. Ale tak jsem to nevěděl. Are you not entertained? Yeah. Strength and honor! Tak. Tohle jsou za 160, tak ty taky bych mohla. Dobře, tak ne, no. Here comes the pain. Oni jako... jsou docela to, oni mají docela dost životu. Myslím já. Akorát, kdyby měli ohnivý mečíky, co by bylo? Tak jo, teď se zkusím zaměřit zase na tohle ty. Čímž mi tato strana tady, ale úplně. Jde mimo veškerý pozornost. Za chvilku doplatím, nebo ne? Ještě zatím jako těžko, jo, tak držíme, to jsme dobrý. Tak sice jsou jenom dva. Ale zase jsou silnější, ne? 78, 1 až 3. To víš. Tak tyhle ty zmeťáci už jdou. Tak ty bychom tady měli být i zařízení. Z většiny. Tak ty se zase připustili. Třetí vlnka, jo. Třetí vlnobytí. Light my fire. To tady vypadá, nic moc. Jednoho bychom tady možná nevědět, no. Tady už jsou samý vylepšení. Prostě 34. Neříkej, že ty něco nevydržej, tyhle těch zapalací. Yes.
Ten možná, ona jsem se chtěla podívat, kde je a on. A on? Tady slyším nějaký opravování. Ty než tam doběhneš člověče, to je věc. Ale když se mi tady podaří postavit vylepšeníčko. Podaří se mi tady postavit teleportníček, jak se to tady dá. Tak bude o mnoho starostí méně. No. Man flesh. Asi ho nechám běhat jenom tady takhle. Přeci jenom. Ne, všechny ty čubečky to tady takhle. Fight fire with fire. A tak aspoň jako něco dělají, když to chceš. Jak to tady vypadá vůbec, ne? No to nevím, jestli se dá počítat, že jsem dostřelý. Jedna 220, mám by se to uživila celkem i teda hodně. Proč nikdo nechce umřít? Back to your place. To je držte to všechno. Man flesh. Držte to. Tady to udržíme. Kup podivu. Jsme to tady jenom máme. Sýram. No a kdybychom si postavili jednoho teleportéra ještě sem, což? Vypadá, že se víc děje. No, už se nám to tady asi vybíhá všecko. Na hromádku. Na kterou hromádku bych tak asi tak měla blíz. Už mi to zase všechno zkazej. Zkazej, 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 zkazej. Aha, nemám. Nemám. Nemám, nedám. Tyjo. To se to pak těžko vylepšuje, no, když nemáme za co bychom vylepšovali. Když nemáme, co bychom vyhráli, jo? No já to nechám ten díl takhle, a jestli se nepletu, tak tam byl jenom jediný úspěch. A nejsem si dokonce ani jistá, jestli byl nahraný.
takhle se věci mají.